Ahojte, tak já myslím, že bychom se mohli konečně někam posunout v tom názoru plochá nebo kulatá země. A tak bychom možná mohli začít tím, že ten, kdo tvrdí, že země kulatá, tak by do komentářů mohl uvést, kolik je zakřivení na 10, 20, 50 a 100 kilometrů. Ať se máme čeho chytit, ať se můžeme pohnout, aby jsme si mohli říct takhle, jestli je na 10, 20, 50 kilometrů takový a takový zakřivení, tak se pojďme podívat, jestli tam skutečně je a pojďme to změřit. Takže já vás vyzývám, vás, co věříte, že země je kulatá, napište prosím do komentáře, když teda tvrdíte, že je kulatá, kolik ta země má zakřivení na 10, 20, 50 a 100 kilometrů. Takže potom se od toho můžeme odpíchnout. Vaše komentáře budou vlastně ukazovat vás samotný, protože jak předpokládám z minulých otázek, 99% lidí většinou na tu otázku vůbec neodpoví. Tak já bych jenom byl rád, kdyby se aspoň pár komentářů pod tímto videem objevilo, kdy skutečně napíšete, kolik je to zakřivení, protože pokud tvrdíte, že nějaký zakřivení existuje, měli byste vědět, jaký, jako kolik to skutečně je v nějaké měrné jednotce, takže řekněme, kolik je zakřivení v metrech, případně v kilometrech, pokud je to na větší vzdálenost. Sám jsem na to zvědavej, protože tohle je základ. Takže měli byste vědět, jaký tam to zakřivení je, když tvrdíte, že tam nějaký je, tak pojďme na to, pojďte mě říct, jaký je zakřivení na 10, 20, 50 a 100 kilometrů. Těším se na vaše odpovědi a doufám, že budete psát konkrétně k té otázce a ne takový ty nesmysly, jak většinou píšete, jako kdybyste nerozuměli tomu, co vlastně říkám.